Dobrý den. Dalším měničem na řadě je střídač. Střídač je obvod, který nám ze stejnosměrného napětí udělá střídavé. Když bychom to chtěli udělat pomocí obyčejných spínačů, jak bychom to udělali? Měli bychom stejnosměrný zdroj a teď bychom ho museli jakoby přepínat do zátěže pomocí přepínačů. Takže bych tady měl přepínač. Tady bych měl zátěž. A když bych ten přepínač přepnul dolů, byl by to přepínač takhle společný. Když bych ho přepnul dolů, tak bych ho pak přepnul na mínus. A tohle bych přepnul na plus. No a když bych takhle přepínal, tak by se mi na tomhle objevilo střídavé napětí, protože by tam jednou bylo nahoře plus a po druhý nahoře mínus. My ovšem elektronické spínače, které by se chovaly jako přepínače, nemáme. Takže to musíme realizovat čtyřmi spínači, protože každý přepínač musíme v podstatě jakoby realizovat dvěmi spínači. Takhle byl přepínač, takže já tady mám jeden spínač, který bude sepnutý a druhý spínač, který bude rozepnutý. Pardon, Sepnutý a rozepnutý. Ano, a ty spojím a povedu dál. Tady to bude úplně stejně. A rozepnutý. Takže tady mám čtyři spínače, kde spínám zvlášť tyto dva a spínám zvlášť tyto dva. A když bych tohle překreslil pomocí spínačů jakoby můst, do podoby můstku, tak bych dostal následující zapojení a abych s tou tabulí rád hnul a ne mazal, tak už to funguje. Takže máme stejnosměrný zdroj napětí U a budeme mít takto čtyři spínače, kde dva jsou sepnuté a dva rozepnuté tady to bude ještě jednou to též. to jsou spínače S1 a S1 s čarou. Toto jsou spíňače S2 a S2 s čarou. A mezi nimi bude zátěž. No a pokud budou sepnuty S1 a S1 s čarou, tak poteče zátěží prout zleva do prava. A bude na ní napětí U. Pokud přepnu spínače do opačných poloh, to znamená S1 vypnu a dvojky sepnu, tak naopak poteče stejný proud a celé napětí opačným směrem a celé napětí U bude na, tom, na té zátěži opačným směrem, takže na té zátěži bude minus U. A tady vedou jedničky a dvojky. A zase jedničky. Čili princip je naprosto primitivní. Máme tam spínače, čtyři spínače. O něco lepší regulace by byla, kdybych tam ještě udělal mezeru. A problém je totiž ten, že tohle napětí sice je střídavé, ale není to sinusovka. Takže pokud bych s tím honil něco, co potřebuje sinusovku, zná transformátor, motor a podobně, tak ty vyšší harmonické, které jsou tam obsaženy díky tomu obdelníkovému průběhu, nám v podstatě půjdou na teplo, půjdou na ztráty. Takže my bychom potřebovali nějak nasimulovat sinusovku. Tak nejjednodušší krok, jak nasimulovat sinusovku, je, že tam dáme chvilku, kdy nebude sepnut žádný spínač. Takže vede nic, S1, nic a S2. A tady bychom mohli říct, že je pí a tady je dvě pí. No a tohle je vlastně sinusovka složená z obdelníků, ale jenom ze tří stupňů, takže je to málo, ale furt je to o trošku lepší, než kdyby tam byly ty čisté obdelníky. Jak to bude s efektivní hodnotou? Tak tady je to jednoduché. Tady tam celo, celá kladná půlvlna topí stejně, jako stejnost měne napětí U. A celá záporná půlvlna topí jako minus U, což je úplně totéž jako U, protože jak si množství tepla, ať tam přiložíme kladné nebo záporné napětí, je zcela totožné. Takže v tomto případě U RMS na odporové zátěži je rovno U. Tady v tom případě by to bylo o něco složitější. Já bych si tenhle ten obrázek překreslil, takže bych si od celé fáze posunul o tenhle kousek doleva. Takže by mi vzniklo něco takového. Tady by bylo pí, tady by bylo dvě pí. A tohle bych mohl nazvat třeba psí. No a zkusíme použít definiční integrál. URMS se rovná odmocnina z 1 lomeno t integrál od nuly do t z malého u, tedy z okamžité hodnoty, na druhou dt. Když si dosadíme tady to, stačí, abychom to dělali na jedné půlvlně, protože ta druhá půlvlna, tím, že to je u na druhou, tak ten výsledek otud doprava bude úplně totožný, takže já to budu počítat jenom na jedné půlně, kde to bude ta naše perioda T. Takže to bude odmocnina. Perioda T je dlouhá pí, jedna lomeno pí. Integrál od nuly do T. Já budu integrovat jenom od nuly do psí, protože ten zbytek je nula. Takže je to integrál od nuly do psí. No a u na druhou, jenomže u je konstanta velké u, takže je to velké u na druhou dt. Tak velké u je konstanta, takže to dostanu před to, takže to bude u na druhou. Pod odmocninou je u před odmocninou. U krát 1 lomeno p. No a integrál z dt je t. A to t v mezích od nuly do psí. Takže když budu pokračovat, tak si dosadím úkrát odmocnina 1 lomeno pí a tady je to vlastně psí minus nula. Takže to mohu napsat zjednodušeně a je to úkrát odmocnina z psí lomeno pí. Takže takhle se vypočítá efektivní hodnota na zátěži v případě, že ten měnit řídíme tímto způsobem. Z toho vyplývá, že když ho budeme řídit tímto způsobem, tak se můžeme dostat ke dvěma možnostem. Buď to nalezneme optimum těch šířek pro nejmenší množství vyšších harmonických, anebo naopak velikostí toho psí můžeme měnit tu efektivní hodnotu. Takže si můžeme vybrat. Bez regulace. A pro psí rovná se 120 stupňů platí, že nejméně vyšší harmonických. Dá se to dokázat, ale matikou, která jak si nespadá na střední školu. Nejméně vyšší harmonických. V podstatě se musí když hledáme minimum funkce, tak hledáme nějakou derivaci, nějakou nulovou derivaci, ale tady bychom museli řešit nějakou furiorovou harmonickou analýzu a pro ní bychom museli najít nejmenší obsah harmonických právě pomocí derivace výsledku té harmonické analýzy. A když by se tohle všechno udělalo, to je pro nějakou, pro nějakou vysokoškolskou matematickou analýzu dvě a podobně, tak by nám vyšlo, že to psi je optimální pro 120 stupňů, takže teď mi budete asi muset věřit. A nebo s regulací, a psi reguluje URMS, ovšem za cenu proměnného množství vyšší harmonických. Takže to dneska děláme úplně jinak. V podstatě ani jedna z těchto metod se nepoužívá, tahle se nepoužívá vůbec nebo takhle. Tahle se používá v levných ups nikde jinde. Tohle se dneska používá v levných a jenom asi o pět korun dražších ups než těch úplně levných občas. Ale co se dneska typicky používá? Typicky se používá šířková modulace řízení střídače pomocí PVM. Tedy Pulse Width Modulation. tedy česky šířkově pulzní modulace. A funguje to následně. Budeme pracovat na frekvenci mnohonásobně vyšší, než je požadovaná frekvence toho střídače, takže já si tady udělám dlouhatánskou osu. Tady si připravím jakoby periody té PVMky, pokusím se, aby ty čárky byly všechny stejné. A teď budeme pouštět postupně impulzy a to tak, že tam bude krátký impuls, o něco delší, ještě delší, už je moc krátké, takhle, třeba do půlky, teď bude ještě delší a pak tam bude impuls skoro na celou šířku. A teď to budu úplně stejným způsobem zužovat. to pracuju pořád s těmi spínači S1. To znamená, jdu jenom do kladný půl vlny. No a teď udělám úplně to samé na druhou stranu. To mám takhle, to je hodně širokou. Když budeme sledovat takzvané lokální střední hodnoty, tak tady na té periodě je ta lokální střední hodnota takhle malička. A takhle nám postupně narůstá ta lokální střední hodnota. Tady nám zase klesá. tadyhle se nám ta lokální střední hodnota dostane do mínusu a bude se pohybovat úplně stejně. To znamená v podstatě vždycky je o to, že tenhle ten obdelník, když srovnám s tímhle obdelníkem, tak by ty obdelníky měly mít stejnou plochu. A potom ta zelená vodorovná čára na této subperiodě jsem ji nazval lokální střední hodnota. Takže když to tady dokreslím, tak spojnice těch lokálních středních hodnot nám může dát sinusovku. Takže zelené jsou lokální střední hodnoty a jsou vždycky na periodě PVM. Zatímco červeně bude spojnice, lokálních středních hodnot. A vzhledem k tomu, že většina zátěží těch střídačů jsou motory, tak on tam je nějaká indukčnost, která nám vyhlazuje prout, takže napětí sice bude zubatý, ale prout je vyhlazen v podstatě prakticky po té spojnici těch lokálních středních hodnot. A pokud ty lokální střední hodnoty jsou správně navrženy, tak s tím můžeme udělat sinusovku. Přesně že my s tím můžeme udělat jakýkoliv jiný průběh, ale pro pohony nás zajímá sinusovka, takže musí být ty jednotlivé šířky na ty periody správně spočítány a výsledkem je, že jsme bez problémů schopni měnit nejenom frekvenci, ale jsme schopni měnit, my nemusíme tady dojet až na plnou šířku, my jsme schopni měnit i maximum a tedy efektivní hodnotu. Takže u tajdle toho průběhu lze měnit frekvenci, ale lze měnit efektivní hodnotu URMS. A tohle je typicky dnes, dnešní způsob řízení střídačů, kdy ze stejnosměrné trakce řídíme. Střídavý, synchronní nebo asynchronní motor. Ovšem, neřídíme jednofázový motor, řídíme třífázový motor, takže tím teď skončím. Jak by vypadal třífázový střídač? Tak samozřejmě, mohl bych postavit tři střídače, každý ze čtyř e, tranzistorů IGBT, ale ono se to dělá jednodušeji. Já mám už šest tranzistorů IGBT. A každý bude krmit jednu fázi. Každý pár. Takže postavím takovouto konstrukci. Pokud by to bylo konstrukce pro jednokilovatový motor, tak dokonce tato konstrukce všech těch 6 IGBTček bude na jednom čipu, které jenom přišroubujeme na chladič. No a tady máme vývody L1 L2 a L3. A tady máme stejnosměrný zdroj, U, který má tady plus a tady minus. Pokud toto, není to už úplně triviální, jak si vymyslet to řízení, pokud tohle správně řídíme pomocí té pulzně šířkové modulace, tak jsme schopni tady v podstatě vytvořit tři sinusovky posunuté od sebe o 120 stupňů, tedy klasickou třífázovou soustavu. Pro motor. Takže toto by byl třífázový střídač a protože tou zátěží bývá velmi často něco indukčního, tak tady jde na všech těch větvích a oni ty diody už jsou integrovány v těch transistorech, budeme mít zpětné diody. Takže tady máme hotový třífázový střídač s tím, že ty diody, co jsem tam domaloval, velmi pravděpodobně tam ani nebude muset dávat jako součástky, protože jsou součástí těch spínacích transistorů. Takže třífázový střídač. Děkuji za pozornost.